Jak jsme již informovali v areálu střední odborné školy na Jičínské ulici, letos vznikne nové multifunkční dopravní hřiště pro Mladou Boleslav. Umístěno bude na pozemcích Středočeského kraje. Zástupci subjektů zapojených do projektu podepsali memorandum o spolupráci. Areál bude sloužit k výuce dopravní výchovy pro 40 škol z Mladoboleslavska, ale také pro veřejnost. Bude to mít vlastně tři části, bude to zázemí, kde budou zkušebny, kde budou třídy pro školy, kde bude půjčovna, šlapadel, koloběžek. Bude to dětské dopravní hřiště, kde budou semafory, bude to moderně zařízené a bude to pak ta velká plocha vlastně na zkoušení při autoškole. Kdo všechno to memorandum podepisoval, kdo na tom projektu bude participovat? Finančně na tom participuje Středočeský kraj, v jehož je vlastně území, v majetku území, je to město Mladá Boleslav a je to nadační fond Škoda Auto. Středočeský kraj hodně spolupracuje s různými partnery a děláme hodně projekty velké, široké spolupráce, ale tady těch partnerů je 7 a to jsme zatím ještě nikdy neměli. Já jsem za to moc ráda a moc bych chtěla poděkovat nejenom městu, ale nadačnímu fondu Mladá Boleslav, současně i asociaci Autoškola, všem partnerům, kteří se podíleli na tom. Odhadované náklady na celý projekt jsou zhruba 24 miliony korun. Z toho 12 milionů zaplatí Středočeský kraj, Mladá Boleslav a nadační fond Škoda Auto. To přispějí shodně po 6 milionech korun. Zkušební provoz bude spuštěn letos na podzim. Naplno se dopravní hřiště otevře příští rok na jaře. Bohumil Horáček, první Boleslavská.